kurz. Nováčkovský kurz tehdy znamenal 4 týdny od pondělí do pátku, každý den 9 hodin ve školní lavici, kde se do nás snaží nalít neskutečné množství informací. A poslední den musíte složit před komisí závěrečnou zkoušku. Představte si opravdu jakoukoliv mimořádnou událost. Například zraněný řidič v bezvědomí, zavřený v nabouraném autě, silně krvácí a chrání ho jeho 2 psy bojového plemene, ke kterým se vám fakt nechce. A tady je řešení. Vy se to naučíte a budete to trénovat. Budete to trénovat pořád a pořád dokola. Ano, na kurzu se z vás stává znovu plnohodnotný žák, a to bez ohledu na váš věk. Já oproti mým ostatním spolubojovníkům, kteří se z velké části rekrutovali z řad dobrovolných hasičů, jsem si tady přišel bezkonkurenčně nejblbější. Každé odpoledne jsem se snažil doučit to, co jsem si myslel, že ostatní už dávno vědí. Někdy nás během týdne vyvedli ven, dali nám masky a poslali do zakouřeného polygonu. Jindy nás vzali na cvičnou věž a učili slaňovat pomocí Dilfrova sedu s použitím hadice nebo s profesionálním lezeckým vybavením jako opravdového horolezce. Řežeme motorovou pilou, s vyprošťovacím zařízením stříháme vraky aut a učíme se, jak vytahovat zraněné osoby z nabouraných vozů tak, abychom jim nezpůsobili ještě vážnější poranění. A jak můj velitel předpověděl, často zkoušíme pořadovku. Samozřejmostí je všemi oblíbené nekonečné rozvíjení a motání hadic. Záběr, který práce hasiče obnáší, se rozšiřuje a já si začínám připadat trochu jako James Bond. Protože teď jsem věděl hodně o ohni, o vodě, o vzduchu, o plynech, o kyselinách, zásadách i o všech různých zvířatech. Naučil jsem se spoustu uzlů, zdravovědu, ovládat vysokozdvižnou plošinu, zvedací vaky, vyprošťovací zařízení a hromadu dalších věcí. Protiplynová ochranná maska na obličej se pro mě stala dobrým pomocníkem. Na rozdíl od dob základní školy, kdy mě děsila už jen svou přítomností ve stejné třídě. A to jsme tenkrát měli ty srandovnější s chobotem jako sloni, ale ani to u mě na sympatiích moc nepřidávalo. Jako dítě mě masky opravdu děsily.